Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 33. Před prvním cvičením je žlutý rámeček. Co je zde napsáno? Pokud známe celkovou hodnotu více stejných dílů, jeden díl vypočítáme dělením. Jdeme si to vyzkoušet do toho prvního cvičení. Přečteme si zadání, doplňte požadované údaje. Úloha A. V pěti stejných nádobách je celkem 25 litrů vody. V jedné nádobě je, nevím, litrů vody. Tak, co je tady důležité? Pět ale stejných nádob. Pět stejných nádob obsahuje 25 litrů vody. A já mám vypočítat, kolik je v jedné z těch stejných nádob. V tom chytrém rámečku, který byl předtím, bylo napsáno, že to vypočítáme dělením. To je jasné. 25 litrů, 25 litrů musím rozdělit do pěti stejných nádob. 25 děleno 5 je, rovná se 5 a tady jsem použil litry, takže to musím dát sem také. Tu jednotku v jedné nádobě je 5 Litrů vody. Podíváme se na béčko. 9 stejných vás váží 6300 gramů. Jedna váza váží nevím kolik gramů, tak zase. 9 ale stejných vás váží 6300 gramů, takže já těch 6300 gramů musím rozdělit. Na 9 stejných částí. 9 stejných vás. Rovná se 63 děleno 9 rovná se nuly k tomu 700, ale použil jsem jednotky gramů. Dopisuji. No, a aby jsme si potvrdili, že jste vše pochopili, tak na chvíli přerušte video a vypočítejte si C a za chvíli se vrátíme. máte vypočítáno. Zabývali jste se C, čili tři stejné myčky. Nádobí stojí 42 000 korun. Cena jedné myčky je, takže vy jste počítali 42 000. Koruny tentokrát nechám. Děleno, Děleno třemi tak jak jste to počítali, mohli jste to jako písemně 3 a tak dále, 4 děleno 3, a nebo jste to rozdělili na 30 tisíc a 12 tisíc, 30 tisíc děleno třema to je 10 tisíc, 12 tisíc děleno, to jsou 4, takže 14 tisíc. Takže 14 000 korun. Tak. Pro jistotu se podíváme ještě na řešení. 5, 700, 14 000. Výborně. Takže co si budete pamatovat? Že pokud známe celkovou hodnotu více stejných dílů, jeden díl vypočítáme dělením